Tak děkuju. Už jsou legendární Fašan čáry. Je plyn na vás čekali, no. Jak to je co tak pozdě? Na vás. My to stihneme. Ale však se dočkali, ne? Jsme se dočkali. My jsme začínali dneska i v sedě. My půjdeme ráno na popelec zrovna. A i ve sportu mají ty starší úlevy. Děkujeme to staré, děkujeme to staré. Bez sklepů. Oni nevydrželi. Nevydrželi. Oni tam trénují. Aha. Ne, ona Katka se chce se naučit hrát. Tak ona zaběhni pre nich, ty nejlepší. Ty počkáme. Čeká, tak najdeme zrovna do sklepu teda? Na co tak? Do sklepu až pojďte, tak nejsou ti správní hosté. No tady, pokud jim nás modrali u konce nosu. Takže jdem, Martin, jdeme první na to? Na oběd? No zakácu v robotě. Za chvíli půjdu z roboty a nedostaneš nic. Že? Aj, tam je starostu, tam je i z Brezové dojety. Ješ, a to bude trecha. Ale to oni věděli, že na straně tu je. Prostě. Ale to hlavní. Ale aj tente, tam bývalo dobré hned. Na ten nová penka, na mě, jej, tam to bylo fajn. Tam na té naší straně, na Hordánské. To je vždycky, čujete vy, Martin, hoši, a dejdete. Šablakové. Velebný pán má čas do večera.